Nyní bychom se podívali na to, jak můžeme například na úvodní stranu vložit takzvanou fotogalerii. A co to fotogalerie vlastně je? Takže jak to uděláme? Půjdeme tedy do administrace našeho e-shopu a zde zvolíme možnost obsah webu. Zde najdeme políčko přidat fotogalerii. Vidíme, že se nám rozevřely takové možnosti, kde můžeme nastavit takové ty základní specifikace. To znamená popis fotogalerie, například nová fotogalerie. Tady můžeme vidět, že nebude zobrazen, je jen pro přehled. Pořadí zobrazení mezi ostatními články, dáme například číslo 1, počet obrázků na řádku, dejme tomu, že chceme 3 obrázky na řádku. A také můžeme nastavit, od kdy do kdy se má fotogalerie zobrazovat. No a ještě tu máme možnost povolit diskuzi. Nyní už nám jen zbývá vybrat, kam fotogalerii umístíme a my ji chceme například na úvodní stranu a dáme uložit. Nyní se tedy fotogalerie vytvořila, ale my ještě musíme nyní tu fotogalerii najít, to znamená najdeme ji tam, kam jsme ji umístili, to znamená na úvodní stranu webu v našem případě. Zde vidíme, že se fotogalerie skutečně přidala a můžeme tedy zvolit nová fotogalerie. A nyní tedy tu fotogalerii naplníme obrázky, takže přidat nový obrázek do fotogalerie a obrázky vybereme. Ještě obrázek pro zvětšení. To znamená, že nyní jsme vybrali obrázek, který se bude zobrazovat zákazníkovi právě v této fotogalerii a když na něj klikne, tak se mu zobrazí tento obrázek pro zvětšení. Pořadí zobrazení dáme například jedna a popis fotografie dáme například fotka číslo 1. Tak a dáme uložit. Přidejme si ještě jeden, dáme vybrat, například tento obrázek a schválně pro zvětšení dáme jiný obrázek. Pořadí zobrazení dáme 2 a popis bude například fotka číslo 2 a dáme uložit. Takhle bychom mohli pochopitelně pokračovat a přidávat nové a nové obrázky. Nám tohle stačí, podívejme se tedy na úvodní stranu, dáme tedy tlačítko F5 a vidíme, že se nám skutečně na úvodní stranu vložila fotogalerie. To znamená, máme zde určité obrázky. My vidíme, že se zde zobrazují i ty popisky, fotka číslo 1, fotka číslo 2, stejně tak, jak jsme je tam napsali a když na tento klikneme, tak se nám zobrazí obrázek pro zvětšení a také mezi obrázky, mezi těmi obrázky pro zvětšení je možné přecházet. Je skutečně vidět, že když klikneme tady na ten obrázek, tak ten obrázek pro zvětšení je skutečně jiný. Stejně tak, jak jsme to tedy navolili. Takže takhle můžeme tedy vytvořit určitou fotogalerii a mezi těmi obrázky pro zvětšení jde tedy různým způsobem přecházet a ještě jsme tam zaškrtli možnost přidat diskuzi. No, to znamená, že tedy zákazník nám zde může zanechat nějakou zprávu, nějaký komentář právě třeba k našim obrázkům.